Takže čau lidi, já bych vás přivítal u našeho nového videa a je to jakýsi vlog o škole. Takže nejdřív bych jsem chtěl přivítat kamaráda, i když je to jeho kanál, ale to je jedno. Matěj, přistup. Ach můj bože. Už leze? Už leze? A je tady. Čau lidi. Takže, jak bychom asi začali? Jsme se Oblíkali, tak jsme šli do školy. pak jsme měli češtinu, ta byla super. Ta byla dobrá, protože jsme psali sloh No, a měli jsme si vymyslet nějaký příběh a byly tam určitý slova. no, Jo. no. A měli jsme vymyslet ten příběh a nemuselo to být úplně pravdivý. No. Ale mohlo. Ale mohlo, ale nemuselo. A nemuselo. Takže nás to celkem bavilo a musíme to dodělat jako domácí úkol, protože se to nedalo stihnout za 45 minut. Tady dal to stih. To zabil. Potom jsme měli angličtinu. My jsme v jiné skupině, takže mě to celkem bavilo, že Matěj Věrosta, možná ho znáte, možná ne, taky má svůj channel, Já nevím, jak se jmenuje. to nevíme, myslím, že Dix, a to je jedno. Ne. My jsme se bavili, protože Matěj Věrosta tam celou dobu dělal blbosti a museli jsme se smát, až ho učitelka vyhodila za dveře. Takže to asi už nechám na Matějovi, aby řekl, co se dělo v té jeho skupině. Já si myslím, že to bylo naprosto super, dělali jsme jenom 2 cvičení. A pak jsme si měli připravit takový krátký rozhovor. Se Zemanem. Ne. A prostě bylo to super. A pak jsme měli tělák, měli ale jsme na 1 hodinu jenom. Protože nějaký inteligentní myslel, že místo 2 hodin budeme mít 1 hodinu. Chápete to 2 hodiny? 2 a místo hodiny. toho máme Jenom jenom 1. jednu. A místo té 1 hodiny jsme kreslili, což bylo super a dívali se na nějaký seriál. To nebyl seriál, to byl Nějaký film. o vesmíru. A mám to vysvětlit. Takhle máte země kouli. Tady jsem já. Matěj, a tady jsme všichni lidi. Potom máte vrstvu, vrstvu, vrstvu. A tady lítají letadla. On odešel. A takhle lítají letadla. No, a nepamatuju si názvy. Vím, že jenom je to atmosféra. No a pak jsme měli přírodovědu, místo hudebky naštěstí. Naštěstí To nás zachránilo. to nás zachránilo, protože jsme měli mít test, ale my jsme měli Test. referát o Beatles. To není reklama. Ne, není. Nesnáším Beatles. Já taky ne. A co bychom řekli dál? Já si myslím, že to byl celkem úspěšný den. Vyhráli jsme Vyhráli jsme ve výběrku. výběrku, pak jsme vyhráli ještě nějakou hru, jako něco stolní fotbálek, ale bylo to lidský, nebo realistický. Životní. A při té vybice jsem tam s Věrostou celou dobu repoval, teda s Mohylou a s Věrostou. Co bychom řekli asi dál? Já jsem sova. A nebudeme tímto trávit náš vlog. Tak buď už máme ještě něco v plánu říci. Jo, Chtěli jsme když hrát jsme fotbal. ano, ale nemohli jsme, že pršelo. Ale když jsme přišli ze školy, tak jsme dělali samé blbosti. Hráli jsme třeba FIFU nebo Half-Life, byli jsme vyvenčit psa. Čarnýho. To můžete znát. Tady není. Ale potom jsme od té doby jsme přemýšleli, co bychom udělali za vlog. A pak nás napadlo, že bychom mohli udělat... Dělám rukavice. Když jsou velký staré, ale... Ahoj, pokračujeme. A jelikož už je venku tma a já se tmy bojím, Tak u nás musí čekat. ano, Ne. takže já jsem strašně Ne. postará. Ne, nejsem. Tady vám ukážeme růdu. Moji Ruda? rybičku. Je taky hezky modrý. Vidíte ho? Jo, a kdyby někdo nepoznal, tak já i Mates jsme Češi.
Češi a jsem 10, co jsi ty? Já jsem 2006. A to bylo celkem dobrý. Jo, jestli hrajete Shakea, tak jsem Tak jsme oba dva na 27. S27. Já jsem Já se jsem- včera založil. Já se jmenuji Pozy s velkými písmeny všem. Já se jmenuji Motis 167, myslím. Ne, A jo, 167. jo, 167. Takže já si myslím, že Češi jsou prostě nej, když tady mám klobouček nevyvodkáč. Tady mám, tady máme Českou republiku. Jo, a ty mě nikdo nepoznal, tak jsme tak všude. Je. Možná jsme Británie. Jo, tam Ale rozhodně, co by se musel říct, tak jsme Spartani. Na co jsem hrdý a milujeme oba dva zelenou. Takže já si myslím, že toto byl celkem úspěšný vlog. Já si myslím, A- že to můžeme koučit. No, Mějte to se lidi, mějte se a Čau! lidi. Čau lidi.